Znáte ho všichni. Vinetu. Ušlechtilý syn náčelníka kmene Apačů Mescalerů. Jeho jméno žilo v každém stanu, v každé chatě, u každého táborového ohně. Byl přítelem a ochráncem všech utiskovaných a neúprosným bojovníkem proti bezpráví. Dnes to zní jako pohádka, co před stoletím bylo ještě skutečností. Hořkou, tvrdou skutečností. Poslední zoufalé vzepětí rudých domorodců proti bílým dobyvatelům. Stále dál pronikali pionýři na západ. V jejich stopách následovali dobrodruzi, bandité a desperádi. Apačové byli Bělochům přátelsky nakloněni. A přesto byl jejich osud spečetěn. Protože vlastnili to, čeho si vetřelci nejvíce cenili. Půdu a zlato. Zlato pro Inčučunu. Dobře. Dost, jedeme.